Krásné ráno, dobré odpoledne a pěkný večer, Frýdku Místku. Já vás chci všechny pozvat 22.2.2020 do vašeho hudebního atomového bunkru jménem Stone, kde se uskuteční... Co se tam uskuteční? Báječný koncert Acoustic Irish, proč tak křičíš? Marian 333, bude to prostě super báječný mejdán. Tak přijďte. Takže všichni doražte. Čau. Vezmu káru starou partu, jistě mě podpoří. Na cestě za pohodou, přes všechna příkoří.